Tak ahoj Jitka, jak se máte? Dobrý? Dobře, super. Děcka, je správné odpouštět? Jo. Jo? Měli bychom odpouštět? Jo. A co, když vám někdo udělá něco úplně třeba hroznýho? Třeba rozbije nebo ukradne tu nejlepší hračku, kterou máte? A pak toho lituje. Vy tomu odpustíte? Ale jo, taky bychom měli, že? Že jo? Určitě. A o tom vám řeknu jeden příběh o odpouštění. Je to skutečný příběh, který se stal před 30 lety. Je to smutný příběh, který se stal před 30 lety v jedné africké zemi, která se jmenuje Rwanda. Víte, znáte někdo Rwandu, kde je? Tak je teda v Africe. A není to úplně nějaká rozvojová země, ale je to země, která si v té době byla celkem obstojná země. Asi tak byla na tom podobně, jak třeba naše Česká republika. A v té zemi žili dvě etnika, dva kmeny. Byly to Hutuové a Tusiové. A ty tam spolu žili spoustu let a staletí a normálně spolu krásně vycházeli. Byli to kamarádi, sousedi, spolupracovníci. A ani nikdo nevěděl pořádně, kdo je co, jestli je ten Hut nebo Tus. Ale všechno se změnilo v jedné době, když je začali označovat úřady a do občanky jim začali psat, že ti jsou Hutuové a ti jsou Tusiové. A oni začali zjišťovat, ti Hutuové, že jich je většina, že těch Hutu je opravdu hodně, že jich je mnohem víc a že jsou silnější, ale ty Tusiové zjistili, že zastávají většinu postů na úřadech a ve vládě. A ti Hutuové začalo se v jejich srdcích něco měnit. Co myslíte, že se v těch srdcích jejich dělo? Začala tam růst závist, zášť, zloba a pořád si to dokola opakovali. Nás je více, ale těch Tusiů je více ve vládě a více úředníků. A ta zloba tak rostla, až začali přemýšlet, jak se jich zbavit a jak zlikvidovat ty Tusie. A dotáhli to tak daleko, že si tajně objednali zbraně, hodně zbraní, hlavně mačety, a začali se dorozumívat přes jednu rádiovou stanici a domluvili se, že v té rádiové stanici si dají heslo. To heslo bude znít setněte vzrostlé stromy a až to zazní, tak všichni společně zautočí na ty Tusie a zničí je a zabijí. A to se stalo v roce 1994, kdy to heslo zaznělo v tom rádiu a ti Hutuové v jednu chvíli po celé zemi napadli ty Tusie a začali je zabíjet. A tomu se říká genocida. Genocida je, to není válka, ale to je, když nějakou rasu nebo nějakou skupinu začnou ostatní vyvražďovat za to, že patří do té skupiny. A tady v téhleté situaci se odehrál tenhleten náš příběh. V tomhletom příběh byl o starší paní, která se jmenovala Adéla, která žila poklidně, a ona byla ta Tusíka, patřila do toho kmene Tusiu, a žila v takové vesničce poklidným životem se svým manželem, který byl kazatel nebo pastor. A když tohle to vypuklo, když ta genocida vypukla, hrozně rychle to vypuklo, tak neměli kam utíct. Najednou zjistili, že nemají kam utíct, že se k ním už blíží ty Hutuové. Ty Hutuové si říkali, že jsou hutujské milice, takže se k ním ty milice už blížily a oni neměli kam utíct ani kam se schovat. Tak se svými sousedy utíkali a schovali se nebo uchylili se do katolického kostela. A říkali si, snad to ty hutujské milice zastaví a neublíží nám tam. Ale spletli se. Za malou chvíli ty hutujské milice vtrhli do toho kostela a začali křičet. Kdo je tady vedoucí? Kdo je tady farář? Kdo je tady pastor? A ten manžel té paní Adéla, to byl on právě, a ten se zpočátku k tomu nepřiznával, protože oni věděli, oni už to viděli, jak to probíhá, že oni toho vedoucího vždycky zlikvidovali jako prvního. Ale když začali být agresivně napadat ostatní lidi, tak se postavil a v tu chvíli, jak se postavil, tak se k němu rozběhl jeden mladičký černoch s mačetou a další a velice rychle ho zabili. Ale ještě než zemřel, tak se modlil, aby jim to Pán Bůh odpustil. Ale když tohle to se stalo, tak začala jeho manželka a ostatní křičet
A v tu chvíli se ostatní Hutové pustili do toho a stala se tam strašná věc. Oni jich tam 45 v tom kostele pobili. 15 se podařilo utíct zraněným, ale 45 tam zůstalo ležet a mezi tím, mezi nimi ležela i ta paní Adél. Ta neměla to štěstí, nebyla mezi těma, co utekli. Ale v celé té zemi děcka během toho jednoho dne povraždili 1 000 000 Tusiů, 1 000 000 lidí. A v tomhletom našem příběhu tam zůstala ležet ta paní Adél mezi těma mrtvými. Mezi těmi mrtvými. Uběhly 3 dny a po 3 dnech, když se tady tohleto uklidnilo, tak do toho kostela přišli nějací lidé, kteří se snažili hledat někoho, komu by pomohli, a zjistili, že ta paní Adél tam leží, ale není mrtvá. Byla škaredě zraněná, posekaná, ale žila. A byla v bezvědomí. Taky rychle vzali, převezli ji, přesunuli ji do nemocnice a v nemocnici ji doktoři stabilizovali, zachránili a léčili. A léčili 3 roky, ji léčili, než se dala do pořádku, aby mohla opustit nemocnici. A ty 3 roky ta paní Adél mohla uvažovat. A o čem myslíte, že uvažovala? Uvažovala, co se životem dál? Už uvažovala, že má vlastně 2 možnosti. Že se s ním může stát stará vdova, která bude zapšklá a naštvaná na celý svět, na každýho, na všechny. A nebo se zachová jak její manžel, jako správný křesťan, a ona jako správná křesťanka, že odpustí, bude žít jako křesťanka a bude pomáhat. Pro jakou možnost si myslíte, že se rozhodla? Pro tu první nebo pro tu druhou? Že bude naštvaná na celý svět, anebo že odpustí a bude pomáhat? Co myslíte? No samozřejmě pro tu druhou, jinak bychom si oni nevykládali tady, že jo? Ona se rozhodla pro tu druhou variantu, že opravdu bude žít jako křesťanka, jako ten její manžel a jako pán Ježíš, který je naším vzorem, odpustí a bude pomáhat. Přemýšlela chvilku jak a pak se rozhodla, že bude navštěvovat věznice. Právě ty věznice, kde byli zavřeni ti hutojští rebelové, ty hutojské milice, ti, co to všechno způsobili, že bude navštěvovat tyhle ty věznice, bude je učit o Pánu Bohu a bude jim pomáhat. A tak to taky udělala. Chodila do těch věznic, nosila jim jídlo a oblečení, nosila jim knihy a učila je o Pánu Bohu. A když přišla jednou do jedné věznice, tak po chvilce z řad těch vězňů vyběhl jeden mladý kluk, skočili k nohám, začali líbat nohy, brečel a prosil, ať mu odpustí. A ona to ze začátku nechápala, vůbec nevěděla, co se děje. Ale když mu nadzvihla hlavu a zahlídla jeho obličej, tak zjistila, že to je ten kluk, který se jmenoval Louis, že to je ten Louis, který bydlel v jejich vesnici, ona ho znala, ale který byl hud a který šel s těma milicema a byl to ten, který zabil jejího manžela a málem zabil i jí. A teď teda obrovsky uvažovala a měla obrovský dilema. On ji prosil o odpuštění a vypadalo, že to myslí upřímně. Ona to mohla ignorovat a dále ho nenávidět. Mohla se mu teď pomstit, protože v těch věznicích měla teďka celkem velkou moc. Mohla se mu pomstit. A nebo mohla jít po stopách Pána Ježíše a taky jak její manžel, který byl věřící, mu odpustit. A co myslíte, že udělala? A ta paní Adél se rozhodla, že mu odpustí. A po krátké chvíli mu řekla, že mu odpouští. To je drsný, co? Byla dobrá, že? Řekla mu, že mu odpouští. Ale to nebylo všechno. Ona v té věznici začala vyučovat studium Bible a ten Louis byl jeden z prvních, který se do toho kurzu Bible přihlásil. A během toho kurzu Bible té paní Adele řekla, že to nestačí, že se jí omluvil, že by se chtěl omluvit ještě jejímu synovi, protože ten syn, on ho znal z té vesnice a ten syn to nesl úplně mnohem hůř ještě než ta paní Adele. Ten se s tím nemohl vůbec vyrovnat. A ten ze začátku do té věznice nechtěl přijít, ale nakonec se nechal tou maminkou přesvědčit, přišel tam a ten Louis se i mu omluvil a ten syn tu omluvu přijal a odpustil mu taky. A to vyučování a ten kurz Bible došel do konce a Louis byl mezi prvními, kteří se nechali pokřtit.
Ale řekl, že než se pokřtí, že má ještě jednu podmínku, že chce veřejně vystoupit před celou věznicí a veřejně se té paní Adel omluvit. A tak to taky udělal a ona mu veřejně odpustila. A po křtu ten Louis se úplně změnil. Už to nebyl hutujský rebel, ale už to byl upřímně věřící křesťan. A šlo to na něm obrovsky vidět. A to šlo to tak vidět, že to viděli i ti dozorci a ten Louis byl za dobrý chování a bezproblémové chování po 5 letech propuštěn dříve, protože tam měl být mnohem déle v tom vězení. Takže po 5 letech byl propuštěn. Ale tím vznikl další problém. Co teď s ním? Protože on neměl nic, nikoho a neměl kam jít. Jeho rodiče v té občanské válce zemřeli taky a on neměl vůbec nikoho. Teď přemýšlel, co bude dělat. A byl obrovsky udiven, když k němu přišla ta paní Adel a řekla mu, že může bydlet u nich. Že s nimi může bydlet. Ale nejen to. Ta paní Adel po krátké době si ho dokonce adoptovala jako svého mladšího syna. Děcka, to je co? To je odpuštění. Takže ona si ho adoptovala jako svého mladšího syna. Tak mu odpustila. To je úplně nádherný příběh o odpuštění. Úplně vzor toho odpuštění. A děcka, jak je to s námi, když něco provedem? Když provedem nějaký hřích? Odpustí nám to Pán Bůh, Pán Ježíš? Jo? Ano. A když bude úplně strašný, protože ten Louis udělal strašné věci, když uděláme něco strašného, odpustí nám to Pán Ježíš? Určitě. Určitě díky tomu, protože přišel na tuto zem, kde za nás zemřel, zemřel za naše hříchy a díky tomu nám může odpustit každý hřích. Ale má to jedno ale. Jaký to má ale? Co musíme udělat, aby nám Pán Ježíš odpustil každý hřích? Co udělal ten Louis, té určité paní Adela? A co musíme udělat my, aby nám Pán Ježíš odpustil každý hřích? No super. Modlit se. No super, musíme se pomodlit a prosit o odpuštění. Musíme toho litovat, to, co jsme udělali, prosit o odpuštění a snažit se změnit. Tomu se říká pokání. A když tohle to uděláme, tak nám a když to myslíme upřímně, tak jak to myslel ten Louis upřímně, tak nám Pán Bůh odpustí všechno, co jsme udělali. Takže z tohohle příběhu si zapamatujte, děti, 2 věci. Za prvé, učte se odpouštět. A pokud vám někdo něco provede a lituje toho, tak mu to je potřeba odpustit. A za druhé, že ať provedeme my cokoliv a litujeme toho upřímně a chceme se změnit a prosíme o odpuštění, tak nám to i Pán Ježíš odpustí. Tak to je všechno. Děkuji za pozornost.